Dobrý den, dámy a pánové, a toto je hraju Minecraft part 1. Jdeme si vytvořit Minecraft svět o přežití. A dneska se pokusíme my se nic nepokusíme. Budeme hrát tak, mě to bude možná bavit. Dávajte lajky a odběry pro další takový díly. Party. Aby jsem mohl dělat takový videa dál. Takže nejprve si tady natěžíme dřevo. Tak. Teď si tady hezky uděláme maminky. Uděláme si crafting. Uděláme si krumpáč a jdeme těžit. Jdeme těžit kámen. A kámen by měl být nejlehčí. Aha. Na to. Kámen by měl být nejlehčí na získání. Kámen je nejlehčí na získání jen z toho důvodu. Počkat, to jsem to teď říkal, no jdeme. Tak. Tak hezky, tak to půjdeme ven. Udělám si kamenný krumpáč, kamennou sekerku a kamennou lopatku. Všechno tady toto dřevo, co nám zbylo, no tak proměníme na tyčky. A mezi tím tu natěžit další dříví. Já vám se ozvu, až budu mít aspoň tak dřeva. Takže už jsem to natěžil. Mám stack 16. Takže myslím, že to bylo dobrý. Bylo to hodně dlouho, jakože. Já jsem si to jakože nevylepšoval tady tyto maminky, nebo co to. Když půjdu do inventáře, no tak si tady hezky zasadím další rostliny. Tak jdu těžit. Takže hop, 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 hop. Tuc, easy. Takže toto máme. Takže a teďka by jsem jakože
to musím všechno odklikat a abyste tu nebyli 2 hodiny, no tak si to hezky na rychlovku odklikám sám. Takže už jsem si to odklikal. Běž tam. Takže hop. A začal by jsem asi něčím. Oh my god. Nejdřív si tady jenom vezmu saplingy a tak. Vezmu si saplingy. A potřebujeme si sebrat nějakou potravu, takže asi budu zabíjet lopatou. Pojďme. Tak. A bude to asi chvíli trvat, než si seženu nějakou potravu, takže asi na chvíli to stopnu. Takže už jsem... Toto tady je napsaný. Dej like a odběr pro part 2, abych se mohl podívat, co vytunil. Lidi, dejte like a odběr, abyste se podívali, co jsem tam vytunil. Protože ne, že jsem tady zabíjel zvířata. A dokonce jsem vytunil aj náš, jakože můj dům. Takže zatím čau.